Je miniaturní. Tak, miniaturní. Já myslím, že jsme měli oba dva radost. Dál to musíš. Dál? No. Jo, promiň, to znám. Ještě hodinu, jo? Dobře. Já jsem zvyklý z toho mikrofonu. No ty máš totiž deformace. Chceš odpovědět ty, nebo já? No klidně odpověď první. Já myslím, že jsme oba dva měli radost a že jsme si to zasloužili. Ano, je to tak. Vůbec, ale povídali jsme si o tom, no, že? Tak jsme si různě říkali, na co se bude ptát a vlastně jsme k ničemu nedošli. Může se zeptat na cokoliv. Já jsem vlastně došla k tomu, že nás nikdo nemůže strapnit víc, než my dva se permanentně strapňujeme navzájem, takže to je vlastně v pohodě. Ty máš vždycky takové moudra. No, tak já mám takový zásadní, milujte se a množte se. Tak mě by třeba zajímalo, protože my spolu hodně pracujeme, tak mě by hrozně zajímalo, jak mu se pracuje s Ivanou, jestli to má rád, protože není tolik lidí, kteří to takhle vlastně jakoby mají, nás to baví, ale nemusí to tak mít každý.